Russell Turney. Je to haja, to noží. Je to novek. Norbert. Perfecto. Rafael, úplný mačko. No, to je hrozný. My to vždycky budeme tomu paní zlavořený chlopat. Ty robuží prostě, tak jste do tulečka, jak se jak máš. Ne, robuží prým? Ne. A čapa, tak je robuží prým. No, tak je robuží prým. Ne, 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 ne. Jo, hlusa. Bojil jsi žádný víc? Ahí va. Já jsem nic neudělal, Ale.